A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Eva Farná. Eva Farná. Dobrý den. Dobrý den. On vás někdo zdravil soukromně? Jo. Tady mám zaplacený fanklub. No, vypadalo to, že... Ale už se budu smát po každým větě taky. Vypadalo to, že byl to jenom jeden člověk. Jste nějak šetřila no, teda. No, trošku. No, ale Eva Farná je u nás často, protože se pořád kolem ní něco děje. Teď zase, že jo? No. Teď jste čerstvá maminka. No. Jak je starý vaše miminko? 3 měsíce. 3 měsíce. A je to chlapeček? To chlapeček. Jak se jmenuje? Artur se jmenuje. Artur, no tak to jste teď, počkejte, já to musím připnout, to jste teď v krásném období. 3 měsíce, to je krása. Já jsem jako zkušený otec, čili já vám můžu poradit, potřebujete s něčím? No, vy těch kluků taky máte trochu, že jo? Já mám 4. No, takže no. Jo, tak. Ale jako aktivní otec jsem byl 3 jenom. A co byste mi jako poradil třeba? No já nevím, s čím máte problém. Tak mohli bychom se pobavit o kojení třeba, ne? To budete... Kojení. Takhle, podívejte, začínal jsem tím, že jsem vždycky rodil doma. No, takže vždycky, když žena rodila, já byl doma, ale... prostě já jsem konzervativní. Aha. A druhá, pokud jde o kojení, je dobrý mít ten strojek, co udržuje tu teplotu toho mlíčka. Ale já kojím jako, že... Já bych, kojíte dobrou teplotu, ale potom, když třeba odejdete a dáte do ledničky to nakojený, no. Budete to dělat? No, nevím, zatím to nedělám. No, to musíte dělat. Jo. No, tak když někam jdete na díl, tak musíte nechat, to jsem byl já, manžel vezme tu rezervu přesně. A musí to ohřát, a aby neopařil to miminko, tak je dobrý mít takový stroj, který dělá přesně tu teplotu, co má. Protože je blbý, když přijete domů, máte ohořelý dítě, že? No, jako z příliš horkýho mlíčka. Ale já ho nenechávám jako dlouho samotného nikde zatím takhle. Se tahám všude sebou to dítě. Miminko nebo manžela? Partner. V obojí. No tak třeba Ivanka vůbec nechtěla dát ani do ruky dítě někdy. Fakt? No prvních 15 let ne. Ona se bála, že ho upustím nebo tak. Ale, no a tak máte nějaký problémy? Budí vás v noci? Tak jako nespí 12 hodin v kuse, no. Ale jako je v pohodě. No ne, no tak to, že nespí 12 hodin v kuse, to... Já to, víte co, jako jasně, že se budí, no, ale já to no, neberu budí. Jako problém. A nebrečí? Tak trošku kňourá. Jsem no. Tam, jo. Ale je hodný hrozně. Jo. No, já bych tady asi jinak nemohla sedět, kdyby nebyl. No tak vidíte. No a tak, a na druhou stranu, tak kolik jemu teďko jste říkala? 3 měsíce. 3 měsíce, tak to, jak si, vy už teďko budete mít nějaký koncerty na podzim, že jo? No, já jsem začala vlastně docela brzo. No. Už v létě jsme koncertovali, ne tak často, jak obvykle, ale... Ale koncertovali. Ale koncertovali a teďka je před náma turné, které začínáme v říjnu. Mm-hmm. A to jedeme po divadlech, takže to je na sezení, což se hrozně jako těším. A tam mám dokonce takový koncept, že tam zakazuju lidem, stejně jako to tady máte vy vlastně, že se jako nesmí točit a fotit. Což na koncertech není úplně obvyklé, protože já třeba z pohledu toho na pódiu už dneska vidím spíš jako ty telefony než ty tváře a zrovna mě to štve. Tak jsem si řekla prostě pojďme si to užít tam spolu a nezdílet to na sociální sítě. Tak divadle to docela jde, na koncertě asi se to nedá dosáhnout a oni, no, jako... víte co, oni si celý ten koncert natočej. Se pustí doma. Nikdy si ho nepustí. Tak to je čurčí. Protože všichni si pořád všechno točej. No. A kdyby si chtěli pustit, co si všechno natočili, potřebovali by ještě jeden život jenom na video. Takže je lepší žít tím jako okamžikem. Tím reálem, no. No. Ale to lidem nevysvětlíte, ono je to nutkání, ho mám někdy taky. Že to zachytíte, že si to jako prodloužíte, že to budete mít, ten zážitek, že vám je hezky, nebo se vám to líbí. Mm. Ono to pak na tom videu je poměrně chatrný, zvuk je blbej, ano. Je to taková jako opravdu vzpomínka, ale většinou není ani čas si to poušet a když tak si pustíte 30 vteřin. No přesně. A ten, co stojí vedle, řekne, to já mám hele a ukazuje zase svoje, že jo, takže. Je ale... to tak, no ale musím říct, že ty, jako my totiž první část turné máme za sebou, to bylo na jaře, to jsem ještě byla těhotná. No. A teďka už to jedu jako s Mimčem a vlastně ta druhá... S Mimčem. S Mimčem. No, když to blbě vyslovíte, tak to zní s Míčem.
s Míčem to bylo předtím, jak jsem byla těhotná, teďka je to s Mimčem. A vlastně ty lidi to docela jako respektujou. No a teďko pojedete po divadlech, to bude pro vás taky zajímavý, když to bude v divadlech a ne venku. Je to super, že? Já se tam mnohem víc jako odvážu, ještě tím, jak oni to netočí, tak tam povídáme jako všechno možné, takže jako to tam bývá. A to se si všim, že si tak ráda povídáte s divákama, že jo? No já to mám ráda, tu interakci. A vlastně ta písnička i o tom je, to, jako, to turné se mnohem málo se známe a ta písnička, kterou mám, je o tom, že nás ty sociální sítě spíš od sebe jako odtahují, než přibližují, to si myslím. Tak tam vlastně v tom divadle sedíme a povídáme si a prostě já možná i víc povídám, než zpívám, což nevím, jestli dobře. Ale je to hodně o té interakci. A ono to existuje údajně taky. Návyk a to vy nemáte, ne? Nemám. Ale jako zase já to mám třeba ráda na tom koncertě, když to jako spustím ten online a ukážu, tam jsou ty lidi jako a teďka to na tom Facebooku vidí, že tam na tom koncertě jsou a oni se tam jako tam se pak uvidějí, jo. A myslela jste někdy na toho, co na to chtěl, jít a neměl prachy na vstupenku? A vy to děláte, už to jede, tady jsme a on. Já podepám. Ahoj, měj se. Watata, tyhle ty. Myslíte na to někdy? No jako tak v létě se třeba do takové ty městské slavnosti, kde jde přijít bez lístku, rozumíte? A pak to turné třeba už nevíste. Ne, tak jenom člověk má vždycky zaobírat ještě tou hypotézou, jestli to někde nemůže taky být krutý, že jo? Ale my to tady nevyřešíme, tak je vidět, že jste v tom ale docela zkušená, že jo? No tak jako snažím se v tom. Je to součást vlastně mé práce. Ale patří to k showbiznisu mít ty sítě a informovat tam a dávat ty informace. O tom není pochyb. Ale co si myslíte, já bych se vás zeptala, to se když tak jako vystříhne, ale já bych se vás zeptala na to, protože... Dobrý stříhal hlavně vás teda, no. Jo, no to rozumím. Ale že vlastně vám tam jako úplně kdokoliv může napsat a být s váma vlastně v bezprostředním kontaktu, pokud se ty sítě spravujete vy. Jo, že třeba když jste chtěl napsat Karlovi Gotovi, tak jste musel napsat dopis a třeba vám odpoví nebo neodpoví, ale vlastně dneska... Takhle, jako jsem rovnou věděla, že mu nemusíte psát. A dneska jsme jako hrozně... Je to všechno hrozně blízko a hrozně hmatatelné. Já to dělám pro ty fanoušky, pro ty příznivce, nebo to dělám s ohledem pro někoho, že si myslím, že je to pro něj služba. Co je služba pro něj, že mi napíše ty idiote, nechám jemu. Ale já to rozhodně nečtu. No právě, mě to taky občas nebaví. Ze začátku jsem to dělal. Ze začátku jsem se tam v tom popel. Co to s vámi dělalo? Jedna paní tam napsala, vy se ještě díváte na Krause, u nás na vesnici už se na něj nikdo nedívá. Tak já jsem šel na její Facebook a napsal jsem, je, tady je to hnusný. Pak mě tam jeden chlap radil tak intenzivně, že jsem se šel podívat, co dělá, on byl vrátnej. V takové továrně, kde dělal toho u té závory, tak jsem mu napsal, že v tomhle oboru si nechám poradit, v jiným žádným už ne, ale toho jsem postupně nechal, protože to můžete dělat v tom nadšení, když ta technologie vzniká, ale nemůžete tak žít přece. No to je pravda, no. A nemůžete to číst ani, já na to nemám čas to číst. No. Pak strávíte prostě život místo toho, abyste užil, tak ho trávíte na sociální sítě. Ale naposlala smajlíka, Fanda tě zdraví, no tak těší vás to, že někdo jako vás chce pozdravit, to vám dělá radost, ale není kdy se tomu věnovat, no. Pravda, no. Prosím vás, mohl bych si počít ten klobouk já na chvíli? Jejda. Víte, já ho mám totiž proto, protože jak mám to dítě, tak nestíhám chodit ke kařníkovi, mám trošku šediny. Já jako. Taky, já zase mám... ale já, jako dobrý. Já mám jiný problém, ale mám taky trochu šediny, ale... Mně se líbí ten klobouk. Děkuji, já jsem ho teďka dostala na koncertě od pana pořadatele a taky se mi líbí, tak jsem se ho vzala k vám. Mně se líbí, blbý je, že tam je to vaše jméno, ale nevadí. Ale to je pěkný klobouk. Máte trošku větší hlavu než já. Já mám větší hlavu než to bude po těch čtyřech cinech, co? Ne, to mám od narození. Vy myslíte, že po dítěti naběhne hlava? No. To by moje maminka nemohla ani chodit, hele. Ne, tak mě těšilo, děkuju pěkně, abych vám ho propotil, to bych nerad, ale... Já slušel vám. Jo. Aha. Oni mě ho pošlou. To je pravda. Já to pak poustnu. No, ale tak teďko budete mít tohleto turné divadelní, Miminko bude všude s váma na koncertech, tam budete mít někoho, kdo vám pomůže, nebo... Jo, určitě. Protože váš partner hraje, nebo vy jste manžele? My jsme manžele. No, váš manžel hraje, že jo, a vede kapelu. No.
Je v kapele s náma, no. Je v kapele, no tak vy budete mít chůvu nebo někoho? No zatím moje maminka jezdila. Maminka? No, dneska ne? Třeba můj bratr tady jo. U vás, no. Tak to nějak pytlikujem. No ne, jaký pytlikujem? To je komfortně dneska. No je to pecka. Ne fakt, jako člověk, když se občas ptají lidi, jak by to byl nějaký strašný problém, jako. No, tak on to kdysi byl trošku větší problém, dítě takhle třeba hned jako jít do práce nebo cestovat. Ale jako já bych nešla taky do práce, kdyby musela chodit fakt každý den do kanceláře, tak bych se netroufla, ale já jsem s tím dítem takhle celý to můžete, týden. Protože tam, když nepřijdete, tak se nic nestane, ale kdybyste měla nějaký důležitý zaměstnání, kde by ta nepřítomnost byla zná, tak to nejde, no. Ne, určitě, jako no. Ale takhle si myslím, že tu hodinku a půl, jako zvládne s babičkou a jinak je se mnou a to si myslím, že dítě je nejšťastnější, když je se mnou. Já jako ne, že bych chtěla být takhle jako... A prosím vás, vy tady, ale během toho večírku asi budete potřebovat si odskočit kojit, ne? Já jsem nakojila předtím a doufám, jo. Že to vyjde, když ne, tak to uslyšíme. Tak dobře, budeme na to. My se tam na konci nám ještě zahrajete, zaspíváte. Ano. Budeme se těšit. Eva Farná!